Ladies and gentlemen, mrdám na nějaký překlady. Čau věc na mým kanále. Ladies and gentlemen, piča, zase jsem to řekl. Já jsem kus dementa. Dámy a pánové, to byla pochopitelně sranda. Vítejte na mém channelu MegaFrayFitCZVloggers.cz alias Šílenec na YouTube. Sice nás je tam plno, ale já jsem špitka alias... Kulička v kupce sena. Však vy víte, jak já to myslím. Sakra! Ti z vás, co mě, dámy a pánové, pozorujete delší dobu, tak víte, že tam mám na svém kanále CZVloggers.cz alias na hlavní kanále plno videí. Plno kupu videí. Je tam takovej guláš, že kdyby bylo tolik koření, kdyby se měl tolik koření dát do guláše, tak je to nepoživatelná chuťovina, potravina, prostě nepoživatelný materiál. Sakra! Ty víš, jak to myslím. Jebu na to, raději budu pokračovat. Dámy a pánové, a víte, co tam ještě nemám na kanále? Přece akvárko. Tak šup, no pojď, ať už si tam. Když, dámy a pánové, nevím, co je to za druh ryby, to si můžete klidně vygooglit na vašich tabletech, iPodech, iMikrovlnkách, dokonce i počítačích, tak mi to tam můžete klidně napsat do komentáře. A přesto, dámy a pánové, doufám, přesto všecko, že se vám toto video opět líbilo,
Všetičky vás dokonce zdravím, od Peťulky až po Vladimíra, včetně Moničky a i Petra z Frýdku místku. A dámy a pánové, uvidíme se při dalším videu, které opět nevím kdy bude. Doufám, že se vám toto video líbilo. Zanechávejte lajky, dislajky, komentáře vaše a snad se ještě potkáme jak na mých streamech, tak na YouTubeku. Vy víte, jak to myslím, doufám. Děkuji vám všem, že jste to dokoukali až do tohoto konce, do této části videa. A mně už nezbývá nic jiného, než už troubějí Grrrr.